Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního Q&A, doufám, že se máte všichni výborně, doufám, že vám to roste, nebo doufám, že vám to hubne, a pokud všichni tady makáte, tak kdo maká, ten pošle like. Super, ty vole, video bude mít 10 lajků, maximálně, výborná práce. Přejdeme teďka už přímo na Q&A, mám tady 3 připravené otázky a potom se mrkneme ke mně na stránky a rozklikneme si jednu z možných kategorií, takže doufám, že se těšíte, tak jo, jdem na to. Tomáš, ahoj Aleši, hned k věci. To mám rád, chlape, picách tobě na za odměnu. Téměř vždycky chodím cvičit 8.15 až 8.30 ráno. Mé snídaně většinou 7 hodin, když jsou velmi často jedno vejce, 100 gramů bílku, 100 gramů ovoce, protein mám 94 kg, pak vše rozmixuju a jde to do mě. Ovoce střídám občas s vločkama, vlašskýma ořechama, nebo to různě kombinuju podle toho, co budu jíst pak celý den. Před tréninkem pak nakopávač BCAčka, myslíš si, že je to OK, já se potom cítím dobře a proto to tak dělám. Třeba mě ale řekneš, že to úplně dobrý není. Díky a měj se, jo, z velké části jsem díky tvých rad ve videích zhubnul od srpna 2017 15 kg, tak ne, že se na to vysereš, některý z nás to berou vážně a učí se od nejlepšího těpic. Děkuji ti, chlapé, jsem moc rád, že jsem ti mohl pomoct, je to výborná zpráva, hned mám lepší náladu, vím, že to nedělám zbytečně. Tak jo, k tvý otázce, pokud se cítíš dobře a má to výsledky, můžeme to ukončit a můžeme jít někam pryč, protože to je úplně v pohodě, když se cítíš dobře, tak je to prostě OK. Kdybys mě napsal, že cvičíš na lačno, moc by se mě to nelíbilo. Pokud chceš slyšet přímo můj názor, já si myslím, že je 100 gramů bílku je 9 gramů proteinu, vejce je 7 gramů proteinu, takže to je 15 gramů proteinu. 100 gramů ovoce k tomu je tak 14 gramů sacharidu, takže podle mě to je jídlo asi tak pro 25 kg holku možná, jo, tohle, takže jestli jsi 94 kg chlap, tak bych si dal těch bílků třeba 300, k tomu dvě vejce a 100 gramů bobulovitého ovoce je OK, jenže k tomu ti chybí ještě tak 150 gramů vloček nebo něco takového, jo, protože prostě to tvoje jídlo má, já nevím, teďka jsem to tady spočítal, třeba 100 kalorií, abych dal tak 400 nebo 500 kalorií, takže tak 4x tolik než jíš teď, ale prostě to je můj názor, jak chceš, pokud to dojíš přes den potom, může být, je dobrý, že jsi dal aspoň nějaký ty bílkoviny, nějaký ty sacharidy, nějakou tu energii do sebe a nebudeš čerpat při tom tréninku na lačno ze svalové hmoty, takže v pohodě. Proč ne, já bych to udělal třeba líp, ale pokud ti to sedí, dělej si to, jak chceš, v pohodě. Milan Č. Čau Leši, chtěl jsem se nesměle zeptat, jestli muž po 54 letech může ještě nabrat svalovou hmotu cvičením. V mnoha odborných článcích, fitness a kulturistických časopisech se píše, že naopak svalová hmota po určité věkové hranici ubývá. Dříve jsem sportoval, jezdil jsem na kole, posiloval jsem pak už jenom kolo, dneska se chci vrátit, posilování nevím jak začít. 180 centiáků, 87 kg, začal jsem cvičit od března letošního roku. Cítím se dobře, bohužel trénink mám z roku... Raz, dva, jo, to je asi o ničem. Prosím tě o radu, nebo jestli má cenu v mém věku vůbec jako kupovat nějaký suplementy, třeba jsou nějaký proteiny. Děkuji ti za odpověď. Za prvý, rozhodně to budeš mít těžší než 16-letý kluk, který ještě roste, má testosteron na 1850% a je prostě mladý. Tečka. Každopádně vždycky to má smysl, vždycky má smysl dělat raději něco než vůbec nic. Takže bude ti to pravděpodobně mnohem pomalej, budeš pravděpodobně mít bolavější klouby, protože už jsi přeci jen trošičku starší, nechci urazit, ale asi to tak je, jo? Takže budeš mít malinko problémy, jakože bolesti, jo? Nebude se ti cvičit nejlíp, bude se ti třeba malinko hůř spát, že jo? Protože už ta kvalita spánku třeba nebude taková. Regenerace bude malinko horší, takže budeš muset samozřejmě makat v rámci dle tvých možností, jo, nepojedeš třeba 280 kg, jako třeba já pojedu zítra na mrtvej tah, pojedeš prostě třeba 130, ok, a dáš si více opakování a pojedeš prostě v pohodě, více opakování v klidu, aby ses nezranil, aby ses nerosekal, aby ses přetěžoval šlachy, klouby, byl v pohodě, dokázal se vyspat a nějak to stíhal uregenerovat. Samozřejmě budeš muset jíst 100%, samozřejmě klidně můžeš používat suplementy, které ti můžou pomoci, je to platí všechno obecně, neviděl bych tom nějaký další větší speciální nějakou fintičku. Rozhodně všechno dělej správně, jenom malinkou toho tréninku by byl asi opatrnější, ale v klidu nejezdil zbytečně těžké váhy a klidně bych dal malinkou menší frekvenci pro cvičení svalových partií než nějaký mladší kluk, který bude mít tu regeneraci pravděpodobně lepší. Příklad, necvič nohy každý 4 dny, cvičit třeba každých 7 dní, myslím si, že to bude třeba v tvým věku pro tebe pravděpodobně lepší. Nejsem si úplně jistý, ale takhle bych to asi udělal já. OK.
Fanda Kocáb, čau Aleši, chtěl jsem se zeptat, jak je to se spánkem. Hodně lidí říká, že se musí spát minimálně 8 hodin, aby mohli svaly regenerovat, ale Arnold říkal, že spal 6 až 7 hodin. Jak to vidíš ty? No hele, za prvý, jako Arnold byl třeba jakoby na steroidech, rozumíš, na anabolických steroidech, který ovlivňují regeneraci, to znamená, že některé věci potom můžeš trošičku víc flákat, takže pokud chceš být americký guvernér, pravděpodobně třeba musíš řešit nějaké věci, kde musíš mít spát, protože nemáš čas, já nevím, jo? Ale každopádně, pokud jsi normální člověk, nejseš na anabolických steroidech, samozřejmě kdybys byl na anabolických steroidech, tak i ten spánek ty využiješ mnoho líp než 6 hodin. Prostě čím víc budeš spát, tím víc rozhodně budeš regenerovat. Takže já například spím 9 až 9,5 hodiny a občas se cítím, že je to i málo. Svým klientům doporučuji minimálně 8 hodin, když mě říkají, že budou spát 6 až 7 hodin, tak mám zvedlej prst a takhle na ně mávám. A říkám jim, to se mně ale nelíbí, chlape nebo holko, o tom budeš muset zlepšit, protože riskuješ selhání, riskuješ přetrénování, riskuješ špatný vylučování hormonů, zvyšuješ stres a tak dál a tak dál a tak dál a tak dál. A to jako naturální cvičenci rozhodně nechceme takovou jednoduchou věci, jako je třeba 1-2 hodinky spánku dělat. Dobroš! Jsme na aleslemka.cz/otázky a odpovědi, spousta lidí se tady ptá, spousta lidí si tady vzájemně odpovídá. Výborná práce, děkuji všem, co odpovídají a všem, co se snaží. Takže tady máte nějaký videa, tady prostě takhle nějaký poslední video z minule, kde jsme řešili levný jídla, kolikrát denně jíst protein. Tady máte nějaký rozcestníček a dneska si vybereme osobní téma. Tak jsem zvědavý, co mě dáte za osobní otázky. Petr, je mě 14 roků, vážím, měřím, chci se zeptat, jestli mám prvně schodit tuk a pak nabrat svalovou hmotu, nebo jak to mám udělat. Výborná osobní otázka. 160 cm, 90 kg. Nejdřív zhubni. David. Ahoj Aleši, rád bych se zeptal, jak mám zhubnout. Zkoušel jsem zhubnout podle 3 aplikací a nic. Jestli budeš hodnej, zkusíš mi vytvořit nějaký plán. Je mě 13 roků. Výborná osobní otázka. Fakt super, tleskám. Tak jo, aleslamka.cz/online-trenér. Jo, tady. Klidně ti vytvořím, ale vlastně ne, nevytvořím. S 13 letýma klukama ani holkama ještě bohužel nespolupracuju, protože bohužel vím, že byste to stejně nezvládli, protože ještě prostě nemáte takovou výdrž psychickou dodržovat různé věci. Chtěl bych vidět, jak budeš 6x denně přesně jíst na gram, vážit si a platit si všechno tohle to jídlo. Bude to stát třeba 4 až 5 tisíc korun měsíčně plus moje služby, takže nevím, jak víš. Proto radši nespolupracuju s takovými mladýma lidma. Filip, zdravím se, chtěl jsem se zeptat, jestli dokážete vytvořit jídelníček i cvičení pro řidiče kamionu, který není pravidelně doma a nepravidelně se stravuje. Samozřejmě dal bych do toho všechno. Výborná osobní otázka na mě, na moje tělo. Nedokázal bych to a nedoporučuji ti spolupracovat se mnou, pokud jsi kamion, který se... Kamionista? Pokud jsi kamion, ty vole. A který se nepravidelně stravuje, protože to nebude dobře fungovat, budeš zbytečně ztrácet čas. Budou naše kontroly nebudou optimální a budou to pro tebe vyhozený peníze za spolupráci se mnou, protože ti budu říkat, jestli nesněd 8 jídel tenhle ten týden, výsledky, které mě posíláš, nám jsou trošičku k ničemu, protože já potřebuju dokonale dodržený režim, aby jsme mohli vycházet z nějakých výsledků, podle toho upravovat základ. Takže ty vždycky, když řekneš třeba 2 dny jsem je špatně, tak ti řeknu, tak to zkus tenhle týden znova a líp. Jdeme dál, lidi, to budou pecka, osobní otázky, tak jo. Jelikož mám nadváhu, běhání pro mě není zrovna třešnička na dortu, tak se chci zeptat, jestli je nutnost při tréninkovém období chodit běhat, pokud chci, aby šly svaly aspoň trochu vidět, nebo jestli to při tréninku bude nějak zmizet. Já taky dobrá tatár, ty výborná kluk a výborná dobrá otázka. Dohnal Stanislav. Čau, Leši, chci se zeptat, jestli máš i tréninkový plány s vlastní vahou. Bohužel nemám. Mám minimálně na jednoručky nebo na expandery. Tady jestli bude nějaká osobní otázka. Luboš Příhoda možná. Zdravím, mám takový menší problém, mám zkrácený sval na obou rukách, bicepsy. Výborná osobní otázka. Pravděpodobně jsem s takovou vadou už narodil, ale nevím co, začal jsem cvičit už delší dobu, přestal jsem, teďka jsem opět namotivovaný a začal jsem opět, proto se chcem spýtat, jestli by se nedalo nějak spravit ty bicepsy. Strašně mě to vadí, jak vypadá, že jsou tak krátký, vypadá to divně, vadí mě to. Nevím,
neumím si to představit, jak to vypadá, neumím si teda představit, jaký máš problém, bohužel. Chtěl bych se opýtat na jednu otázku. Četl jsem článek, že když cvičím kardio, tak ničím svaly. Je to pravda nebo ne? Výborná osobní otázka, chlape. Super, takže pokud držíš hladovku, přeháníš to s kardiem, špatně spíš, špatně regeneruješ, můžeš ničit svalovou hmotu, tělo si bude sahat pro nějakou energii, vodníka ti musí vzít. A když je všechno špatně nastavený, nemáš už žádný sacharidy a máš málo třeba tuku, máš šoubenější postavu, tak můžeš spalovat i svalovou hmotu. Další výborná osobní otázka. Čau Aleši, bral jsi někdy L-karnitin? Co si o tom myslíš? Bral jsem, občas ho někde beru, i když nechci, a myslím si, že je to zbytečná věc. Šimon, chtěl bych ti doporučit sportovní masáž. Svaly se uvolní a líp to roste. Je to takový návrh. Dík, ať to roste. Já chodím občas na masáž, neboj. Dík za doporučení. Richard, jaká je vaše maximálka na mrtvej tah? Cvičím 7 měsíců, mám maximálku 110 a bench press 85, dřep 150. Pochvalte se i vy. No vidíš, dobrá osobní otázka. 280 tah budu zkoušet zítra. 142 kg bench a 212 kg dřep. Každopádně tvoje výkony jsou super, za 7 měsíců paráda, jen tak dál. Za 2 roky je to dvakrát tolik. Tak pojďme nějakou kratší. Tady vidím Rise and Shine, to by se vám nelíbilo. Hua, tak jo, Šimon, Kido nebo Kldo nebo něco takového. Výborná osobní otázka. Mám na tebe otázku. Můžu zjíst, kolko chcem sacharidů a bílkovin i tuků? Neodrazí se to na mý postavě, aspoň zatím. Držím se okolo 200 gramů bílkovin, 300 gramů sacharidů, 95 gramů tuku, mám 75 kg, 178 cm. Už dost keců, pojďme přímo na otázku. Slyšel jsem, že bílkoviny by měly být na hmotnost 3,3x. Myslíš si, že mám z něčeho ubrat, anebo ne? Bílkoviny by měly být podle mě 1,5 až 2,5 gramů bílkovin na tvoji svalovou hmotu. To znamená, že když seš 75-kilovej chlap, 178 cm, cvičíš řekněme 4x týdně, tak bych ti dal 150 až 160 gramů bílkovin, nikoli 200. Odvoka bych ti dal třeba na test, nevím, třeba 2750 nebo 3000 kalorií a uviděl bych podle toho, jestli chceš hubnout nebo nabírat, vlastně si ani tam nic nenapsal. No a pak už by se prostě vidělo, podle kontrol bychom nějak z toho vycházeli, přesně tak, jak to dělám se všema svýma klientama, musíš zkoušet. Čau Aleši, mám problém s přibráním, mohl by si mě nějak pomoct, jasně, žer víc. Aurel, jaký máš názor na kávu před tréninkem? Četl jsem o tom, že to je dobrý, prostě zlepší trénink, vychvalovali to. Nech ti roste triceps i biceps. Děkuji ti moc. Kafe před tréninkem je kofein před tréninkem. Kofein se nachází například i v mém předtréninkovém produktu v Rise and Shine, protože věřím, že by ti to mělo pomoci v soustředění a mělo by to pomoct tě malinko nabudit, malinko ti dodat energii, malinko ti dodat takovej drive a mělo by to pomáhat spalovat kalorie, čili hubnout, pokud seš dietě. Nějakou poslední otázku ještě tady vystřelíme z malíku. Kurňa, vypíšete dlouhý slohy teda. Aha. Hele, koukni, Václav Řehoř. Čau Aleši, nechceš vytvořit svoji vlastní soutěž, třeba Lamka Cup, udělat v ní kategorii do 15 let, kde by výherce bral kreatin? To je dobrý docela, hele. Mohl by být třeba kategorie do 10 let, ty by za trest museli cvičit, aby se jim zastavil růst, že jo? Do 13 let by byla výhra kreatin a do 15 let by byl dvojitej gainer. Bez jídelníčku, každopádně, 100%. Hele, soutěž bude, ale bude úplně jiná, bude to Lamka Cup, bude to Summer Shredding, budeme od února na 3 měsíce rýsovat na léto, všichni přes VIP, doufám se zapojit co nejvíc, bude se hrát téměř o 100 000 korun, třeba tam bude i nějaký kreatin pro vítěze. Vítěze si pozvu na trénink, sobě do nový posilky, natočíme nějaký interview a bude se pořádat i sraz. Bude toho spousta videí o hubnutí, bla bla bla, vis brzy více, takže dejte odběr. A pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, spolupracovat se mnou, zatím ještě trošičku nabírat pupík, aby potom od února bylo co rýsovat, tak aleslamka.cz/online-trenér, jsem tady pro vás. Online trenér, jak už říkám, budeme se snažit vychytávat všechno, jak ten půjde, jídlo, trénink, spánek, hormony, všechno, co bude potřeba, abyste měli nějaký výsledky, jaký byste si představovali. Budu se na vás těšit. Dejte
Mějte se hezky. Čau.